Dobrý den, vítám vás u posledního magazínu v letošním roce. Jmenuji se Pavel Golasovský a již tradičně vás provedu tím nejzajímavějším, co se za poslední měsíc událo. Dnes jsme si pro vás připravili, kromě tradičního sestřihu z ligy, také souhrn nedávného turnaje Winter Cup. V 9. kole univerzitní ligy na sebe narazili týmy Valašský oddíl a Šamaní Mieru. Valašský oddíl působil velice sebevědomně a svého soupeře od začátku přehrával. Jo, tak myslím, že soupeř byl jakože slabší než my a byli jsme lepší od začátku, akorát jsme si z toho dělali prdel, takže výhra myslím 5-3, ale jako byli jsme lepší od začátku pod kontrolou, takže pohodový zápas. To je naše klasika, no, my se chceme bavit hlavně, takže prostě po chvíli přestaneme to brát úplně vážně a hrajeme spíš tak jako kluci se tam vepředu ťukají, chcou to do prázdné, ale jako mě to nevadí, že jsme dostali 3 góly a hlavně, že byl dobrý fotbal. A co hovorí na jejich výkony počas jesenej části? No, tak prostě od začátku to nebylo úplně ono, na to, že sestava byla víceméně stejná, ale prostě nedařilo se nám, takže jsme byli furt tak paběrkovali na tom 6., 5. místě, ale teď už prostě jsme začali hrát, už proti prvním včera byl super zápas, myslím, a vrátili jsme se tam, kde jsme, 4., já myslím, že pohoda. Na jaře budeme ještě lepší. Winter Cup 2015, tak zní celý název druhého ročníku mezinárodního fotbalového turnaje, pořádaného pod hlavičkou Starobrno univerzitní ligy. Jak se turnaj vyvíjel, vám přiblíží fotbalový reportér Michal Kuper. Stretnutia sa konali v hale Tatran Bohunice. Hralo sa systémom 4+1, jeden zápas trval 13 minút a v prípade remízy nasledoval penaltový rozstrel. 11 tímov rozdelených v dvoch skupinách sa snažilo dostať na prvé 4 miesta zaručujúce postup do vyraďovacej fázy. Bránami štvrťfinále nakoniec víťazne prešli 4 týmy. Špekulanti ZTK sa v semifinále postavili proti týmu Menežeris a víťazi Bečkovej skupiny Četnej hrali s premrhanými talentmi. Obidva zápasy skončili tesne až po pokutových kopoch. Do finále postúpili špekulanti po výhre 2-1 a Menežeris zvíťazili 1-0. Zápas o tretie miesto priniesol 3 góly, z ktorých 2 strelili premrhané talenty. Mohli sa tak tešiť z bronzovej pozície. Tak bol som celkom prekvapený, že sme nakoniec zvíťazili, že sa nám to podarilo, pretože s týmto superom sme hrali aj v skupine a žiaľ tam sme mu podľahli 2-0. Takže sme radi, že sme im to oplatili aj ešte v takomto dôležitom zápase. Veľkolepé finále neprinieslo žiadne góly. V poslednej minúte však po ruke Menežeris sa v pokutovom území mohol špekulant z penaltového bodu rozhodnúť. Svoju šancu však podľa rozhodcu nepremenil a tak nasledovali penalty. Z nich vzýšli napokon víťazne špekulanti, ktorí trafili loptu do siete 3-krát a celý turnaj napokon bez prehry vyhrali. Tak podľa mňa je to pre nás celkom úspešné, ako mrzí nás to. Každý chce byť prvý, ale tak sme spokojní s týmto druhým miestom a sme radi. Dobrý turnaj. S klukama jsme se dlouho neviděli, naposledy myslím celá jim kolem těch prázdnin, že jsme si dali nějaký turnaj spolu a tak jsme to nějak domluvili a podařilo se. Šli jsme z čestičku naproti, to nám přálo a gratulujeme všem. Jako poslední zde máme reportáž z 11. ligového kola skupiny A mezi celky Kravaťáci a FSPS. V důležitém utkání Kravaťáci zvítězili nejtěsnějším poměrem 1-0 a připsali si cenné 3 body. Tak, byla zima sice, ale tak průběh zápasu bylo to souboj dvou týmů, co jsme společně tam v té tabulce. Šlo o to vyhrát, což se povedlo. Vlastně, že ze dneška ty 3 body se hodně hodí. 80% jsme zpráv, takže kravaty, no. Suits, všichni, co znají. Občas se stalo, že jsme se moc nesešli, no. Z půly sezóny jsme sehnali až golmana, ale jako tým, dobrý, je to parta kluků, jsme s kamarádi, chodíme občas na pivo zajdem, takže je to fajn. K prebiehajúcej sezóne sa vyjadril aj organizátor turnaja Michal Daniel. V prvom rade chcem poďakovať všetkým tímom za účasť. Tento rok sa nám prihlásilo až 31 tímov, znova je to navýšenie oproti minulému roku. Celkovo celá jesenná časť zatiaľ prebehla bez problémov, čo som veľmi rád. Musím síce povedať, že tie podmienky sú také, aké sú, hlavne čo sa týka toho ihriska, ale vravím, je to posledná sezóna. Co by si to takto mali také rezvýškou štartovného, ale už budú celého roka, by to malo byť čisto nové ihrisko, nová umelá tráva. Takže dúfam, že sa to zlepší a podmienky budú znova kvalitnejšie. No tak rád by som poďakoval hlavne Munitiave za skvelú odvedenú robotu s týmito magazínmi a taktiež by som chcel poďakovať našim partnerom, hlavne generálnemu partnerovi Starobrno za skvelé podmienky, ktoré nám poskytli. Nakonec se podíváme na postavení týmu v jednotlivých skupinách po podzimní části soutěže. Ve skupině A to prozatím vypadá, že si to o prvenství rozdají celky Imperium a Namlsaní cukráři.
Do Hradce 10. kola proti sobě stanou týmy Imperium a Kravaťáci. Pokud by se druhým jmenovaným podařilo získat další ceny skalp, dostali by se do postupující šestky. Ve skupině B je jasným favoritem celek Četnej a bude zajímavé sledovat, jak se o playoff popere zbytek týmu. Především bude zajímavé sledovat boj o páté, tedy poslední místo zaručující postup do playoff, které prozatím drží tým Derniera FC. Jednoznačně nejvyrovnanější skupinou je skupina C, kde se na prvních třech pozicích se shodným počtem 22 bodů nachází celky The Invincibles, Unistars Brno a Victoria's Secret. Jedná se také o jedinou skupinu, kde se poslednímu týmu nepodařilo doposud urvat ani jeden bod. Můžeme pouze doufat, že se chlapci z TJ Sokol Plán B v jarní části ligy alespoň trochu pochlapí. To je ode mě všechno, přeju vám hezké svátky, krásný nový rok a budu se na vás těšit v roce 2016.